dává plyn, ty vole. Těším se. Na co? Na Gumbalkán. Není potřebu svářeč. Ty vole, dáme tam veru stovku. Když to platím já, vole, tak jo. Dělej, běž. Jak je to ještě daleko? Jdeš se podívat, jaký má láty spojisky na Škodovku. Action je s Bohušem, taky ho natoč. To jsou Gumbalkánisti. Je to dobrý. Nechce. Jedeme směr Bílá. Máme to už nějakých 120 km jenom. Vlání se trochu opozdil, co jsme jako čekali. Takže teda pan tvoří kolony, v žádným případě pořád mě někdo brzdí. Podívej se, si tam nebude takovýto hlavu nějaký. Ty, až pohrdlo pěkně. Co jedem? Mouši, jak se ti sedí vpředu? No, zatím nic moc, když jsi vzadu, ale... Pověz nám něco o Trabantu, jak to jede, bohuši, já to dlouho, vole. Já nic nevím. Něco na to. Tohle, extra se zeptej, vole, jak... Jakoby vám řekne, jak to jede, něco o Trabantu, jak ho chystal a tak. Byl teda rozebraný absolutně do šroubů. Rozloupnutý motor s přehodovkou, kastle komplet, ale jediný takto myšlenování a začínám to docela srát. No třeba cestou na to zbohu, že přijdeme. Ty vole, dobré, opatrně, jako. Vyjela nás všechny škodky. Co děláš? Vyjela ven, chudačka. Já nemůžu vejít. Perý vesnice, města, nebo co to je. Nemluv prostě. Já za to nemůžu, mě to naštvává. Tak vám to nejede. Já už tak cyklo. Můžeš cyklnout Trabant. Kdybyste nám ucpel, vole, od kalovací nás nesmysl, vole. Kdyby to přijdu zase. No. Tam jde teďka prostě benzín. Že bohu dotlač. No, jako i tu a pojede. Akorát je horší, že je to do kopce. Já bych pojďte se jenom do té kamplinu, protože jak na trošku víc plynu, tak se začne kusit. Ale tady už by někde měl být, vole, brát. Bum! Zdar! Ahoj, hoši, ty vole! Mě zase teď bacha, mě bolí kolem. Mě bolí nohy jak píča, vole, já musím pryč, vole. A ty máš, vole, dobrý sedačky tam. Si sedíte pohodlný jak prase. No, protože si já nemůžu narvat s kolenama. Ne, ale tak to jo. Teď to je daleko pohodlnější než ve Škodovce. Jako na vodce prostě nevejde. Cože? Máš nějaký vymydlený. No čistý. Tak pojdu ze špinavým. Ne. On se jako nastěhoval hned ke mně, nebo co? Jo, já tady s tím nejedu, se nevejdu. Kde sakra jsou? Jo, ale nedívej se jako do kamery, jakože ty jo. No, ale dělej. Nechce. Zase vole, musím pít 20 kamionů teď. Počkej chvíli. Kde sakra jsou? Teď už tady dávno mělo být. Mělo být. Ale tady je místa. Okej, profesionální to, držák jsem si jako udělal na GPSku. Myslím si, že to bude v pohodě, jako. Myslím si, že nejhůř na tom bude jedna jistá posádka, která dojede později a to uvidíte sami. Počkej, tady to ještě. Co tam přidává plyn, ty vole? Jím to chciplo, vole. Je tím benzír. No, říkám, sekl se plovák. Jsme tady, bohuši. No. Jsme, zase. Po roce. Hele, kde mám tu košinu? Vypadám tady divně. Jo, vypadá divně. Tady jsem se jmul sršně. Já jsem na první homo pivo. Ještě uvidíme, jestli teda někde dojedeme, aby jsme natočili aspoň nějaký film, ať to není jenom od Jihlavy na hranice třeba. Ale to stejně nic nepomůže. Ne. To je lepší tohleto. Ježišmarja, to bude ve filmu, to mě uslyšené. Co ty jsi tady dělal? Seká se mi plyn, budu to muset až tu skladu nastříkat konkurem, aby to líp běhalo. Jak se na tom? Řekni, že máme tady platit trochu. Hele, držíme vám tady místa, takže v pohodě. Tak. Láňa se ve Valmezu a Štěv to má 50 km. Pověz mi, co vlastně úplně jako děláš. Se teďka utahu šroubek. Hlavně musím dojít někam, kde budou pěkný panorama, tak tam uděláme fotky a budeme domů. Co, podíváme se ještě na ty brzdy. Těším se. A na co? Na Gumbalkán. Budete bojit, dobře, to tam trefil. Vy? Jo, jako tohle to bylo hodně profi. Ale když to vedle mě, jak to aspoň vypadá, k***a. Že no? Oh,
cítím, že jo, po třetí a uvidíme, co bude příště. Bude to zajímavý, bude to dlouhý a kdo ví, jak to dopadne. Kdo už jí mě nejde zastavit. Bej tam ty dvě samolepky, tak jsme tady už půl hodiny, vole. Dolů pravou stranu víc. A pojď mi nějakou tu kartu. Já věřím, že poprvý nebudu mít problém se zahrát. To uletí. Bezpečnost nade vše, to je naše. Kde jsi to sebral ty kola? Kde jsi mě dovezl? Zajímavý garáže v Jihlavě naší. Pohoda, třikrát vytržená elektrika, ale vyřešeno. Protože předčerejšky vyhořela. Škoda, že mi no, já si myslím, že mají vlka jak debil. No. Brácha, musíš to říct, vole, co to jako znamená, vole, co to má být, vole. Tohle znamená, že to jsou koblihy. Brácha, dívej se, když mluvíš do prostředka, tady tak p***. Zhruba. Celou širou. Co to oni? No Vojta ne, přijel s Ajou, ale oni jedou druhou stranou, blbci. Nazdar, nazdar. To je průvodský, průvodce digitálním světem, ne. Musíš se oddat tomu strachu, natoč. Ne. Ela řekla ne, řekla ne. To je tak polený. Nic nepiju. Jak se máš? Já nevím, já tady nemám nic. Jde to. Co děláš vůbec? Já vím. Jak jako co dělám? Co? Jak jako co dělám? Já nevím. Jakože za práci nebo co dělám teď? Jako. Dojeli jsme semka okolo asi třech bouraček. A přes dálnici skrz kolony. A jak jsme semka dojeli, tak jsme si šli vyzvednout polepy, protože nám přišli, ale nepřišel nám lístek od České pošty. Že si to máme vyzvednout. Tak jsme si vyzvedli až tady. Jo, ještě nás tam bylo na Bizelčíny. Duch, co? Povídám, jak žijem a proto tak pijem. To je český Kurt Cobain. No ty jsi debil, teď jsem ztratil notu, vole. Ty jsi ho neměl, ani jsi ho nenašel, vole. Drží to v obráceně. Dobrý den. Notorníci, co buší jařbou, dokud jim kraj pokurde, neotevřou. Ty baterky? Nevím, kde jsou. Já jsem si to chtěl říct a vůbec nevím co. My tady přemýšlíme, jak se budeme jmenovat, vole. Vypadá to, že odjedeme dřív, než... Nebudu teďka zkoušet, co jsem řekl. Teď. Bych se projet na motorce. To jo, no. A nebo jít s nima chvilku a budu se vyčít. Co, pojedete ze střechou dole? Vypadá to, že asi... Takhle bylo minulý. Nevím, vole. Už tady máme mokro první den, vole. Bomba. Orgán. To jsou výrazy, vole. No, znám. A ono je prostě žárovka, nebo co? Zkuš vyčít ty světla. No, obrysovka. To nic. Brácha, ty budeš mít materiálu na dvě hodiny filmu, si myslím, to právě, ale jsme nevolili ještě. Jsme natočili už celý film skoro. Ty vole, nerozbí ten papundek, to. Jedem. Ale on ještě spí, vole, to by bylo nevím, jak kdo je. 552, s krátkou přes Prahu. Červený, žlutý, nebo zelený? Je tam šipku, to je lepší. Ne, a když se máme. Tak červený. Červený. A jedem, díky, jaký máme fáry. Já si říkat nebudu. Nemusíš. Co na mě blikáš? Já mluvím na Štěpta, proč na mě blikal? Ty vole, jak... Brzdí kamion. Co to je jaký natuněný Volvo, ne? Zelený, k***a. Já mám takový pocit, že já mám posunutý plynový lanko a já jako když mám plný plyn, tak plný plyn nemám. Tak jsme se teďka dozvěděli, že posádka z kabrioletu, tak se prý jeden jejich člen pozvracel v autě, ale tím stylem, že ohodil čelní okno, řidiče a celou sedačku a palubovku, takže to tam teďka čistě. Pokujeme. Povídej něco. To je vlasitost. Haló.
Momentálně nám přijeli poblížci. Už nechte mě bej. Je to tam divně smrdí. Ty vole. Je to úplně něco jiného. Třeba Trabík, ten prostě na toho mávají lidi a ukazují palec nahoru a všecko. Jako to je úplně fakt super pocit, musím říct. A je Trabat na polu. Jak první porucha, to už je třetí, vole. Za tuhle cestu dneska. Za dnešek první, jo. Jdemen. Ale ne, on je rozpadný. A jo? Co, asi jo. Aha. Aha. Co? Co? Ale když to, tak tam se hodí bodík a je to... Mě to třeba usvářeč. Tak můj proslov vedl k dobrým tomu něčemu. Jde auto, vole. Takže já bych docela dusno. Ale mělo by být jako celý další týden by měly být tropy, no, takže snad to tak vyjde a bude pěkně. A ještě řekni, kam jedem vlastně teď. No, to já nevím. Co bohou už? Ah. Už budeš ho protáhnout. Jo, to tam nejde. To nepůjde na ten jeden? To je prostě, že jo, že to máš celý to mluvítko. Prostě, tak jsme odbočili, ne? Slyšíš mě, vole? Jo, slyším, ale je to furt na... Teď jsme byli moc blízko u sebe. Tak takhle daleko od sebe nejezdíte. No a já vás rada pozerám, To je zalepené, jak mě včera polil ten blbec s tím pivem. A já to jsem těžko. Možná budete ve filmu. Ježiš, to nie je. Já jsem se díval do nádrže, mám tam 8 litrů, takže mám dojezd nějakých 120 km. Na 4 litry rezerva. Takže musíme tankovat za chvilku. Cestu. Zatím dobrý, ale teprve sobota. Už nás čeká 7 dní jako. Čel pes do lesa potkal. My jedeme fajnově, pěkně za Trabíkem, za vama. A úplně paráda, užíváme si to jak svině. To mě točí, máš povolení. Točím bratra. Ty vole, dáme tam veru stovku. Když to platím já, vole, tak jo. Ty nemáš děravou návrh, vole. Ale už to jako je tak jako pokapává. Já si myslím, že to no, že jo, ty to by teklo z jedné strany, vole. Bolí mě ruka. Prasklo mě v tom. Ale pojď, já jsem třikrát pojištěný. Ale já neprasklo ti pod nádrží, jak jdeme to kolínko jenom. Pro vás tam nedostanu na těsno, jako že. Takhle, já vždycky, když jsem natankoval plnou, tak jsem hrozně cítil benzín. No, ale jenom, když jsem natankoval plnou. Kapka už, vole. Když to bude moc zřvat... No, nemůžu mluvit. Jsem z toho vykolejený celý, vole. Dívá to buma, je od toho. Tak teď nás všichni předjeli, tak to vypadá, že nám asi ujedou a nechají nás někde na pospás. To je nádherný bordel. Už tam sedí jak v Trabantu, vole. Já jsem si říkal, co jsem to slyšel. Už zase začínáš, vole. Hraj tou dobu. Můžu mluvit? No, jedeme teďka Bratislavou. Všichni na nás mávají a natáčou se nás. Naší kolonu. Jaký čím, vole. Zasáhle vozidlo, macha. To je jedek! To je jedek! Vole, tak já to mám od sebe 2 metry, vole, a vy mě furt neslyšíte, tak já už nevím. Na co se? Koupili jsme v domění dobrý vysílačky a jsou zase úplně na no, tak já už nevím prostě, jako. Jestli nedáme teďka někde pauzu, vole, cigáro v klidu, když jsme projeli na Maďarskou už. Dobrý den. Co jsi dal zmrzlinku? Tak ta teďka za trest, vole, to musíš říct. Ne, 4000. Uvídej, vole, co se prostě stane. Prostě objednal ještě 2 hamburgery. A místo burgeru, tak tam měl jenom maso se sýrem. Už natáčím. Dělej, běž. Co to to chce do p***a, vole? Já o tom nemluvím, to nejsem já. Jo, já jsem...
taky. Já bych tam dal třeba sedmičku jako pro nás tři a třeba Míru a Vojna, ať se tam vzadu povídají. Stejně, vole, Láňa, sobě nerozumíme ani z toho, když něco říká. A nebo se posílat dopisy třeba přes holuba. Jak je to ještě daleko? 223 kilometrů. To je dobrý. Co, jak se vám jede? No dobře, akorát, že tahle cesta je prostě nekonečná. Zajedeš do kole, a jdem. Dělá vám to taky? Jo, jak jsme jeli v té vesnici a vyhejbali jsme se v těch dvou pruhách těm kanálům. Co děláš? Můžu mluvit. Až tam dává jednička. No, jednička, asi nebo trojka. To je moje. To je bohužitě, to vypadá hodně komicky. Ale tady ničeho nenabourej. Tak nás prostě jenom zavřou. Tady fajku na zemi, nehazí tady vole lůtu. Ale když tak, dostaneme vás na pokutu, ten týden, co bychom strávili na cestě, budeme stát u dálnice, odmakáme to a jdem domů, ne? To je pomeranč. Dobrý, vole, nemáš Ameriku, jeď už! Ajzle! Láňa s nás se Škodovkou předjel s tím, že nás bude teďka navigovat, ale nevíme, jestli nás potáhne přes Rakousko, anebo mimo Rakousko. Nám je to třeba jedno, protože máme auto v originálním stavu, ale třeba Felda před náma, tak jenom na zahrádce bedna má 50 kg a to by se jim podle mě moc nelíbilo četníku. No, uvidíme, necháme se překvapit. Slovinsko. Jsme na cestě 10 hodin. Je to hustý, že vlastně dalším autem tak zdoláváme, já nevím, jak to mám říct, jako nový zážitky, jako prostě zase, prostě jsme dojeli do Slovinska, vole, no, Škodovkou. A jdeme dál, tohle je ten první začátek, je první den. Vůbec ten kurva jedem. Ty vole, co děláš takový škody? No a teďka to přestává, dívej. To bude točit ta hadice, jak říkal, jo, vole, drobe. Hrtlu, vole. Já jak to tam leju, tak tam je ta hadice spojená a tam to bude... Dobrý den. Ahoj, ahoj. Vůbec nevíme, kam dojedem, kdy tam přijedem a kam jedem. Ty vole! My jsme si dali tři kolečka po kruháči, úplně zbytečně. Jdeš se podívat, jaký má láty spojisky na Škodovku. Bohuž podřadil a začal se klepat, to tady fukne. A já stlumil rádio a říkám, to co se tady p***lo. Action je s Bohušem, taky ho natoč. Jo, přešně zráli. Aha! Ale teď to světí. Budeš zase tím až dresko. No, budeš tam vyskakuje trochu. Co, Bohuši, automat, manuál nebo tohle, vole? Ale jako automat je nejlepší zaručeně. Ale tohle má své kouzlo takový. Pozor, jak nám potřebuje točit, vole. Já jsem zastavil jenom kvůli tomu. To nevysedem se na to, nezůstanem tu. Tam by to bylo úplně super. Jo, jedeme tu, ne. Kašlem na to. Já bych chodil dál ještě. Kolik to je? 15 km tohle cestu. A to se možná ještě zhorší, uvidíme. Tak hej, vidíš to? Je to krásně studené. Ne, tu máme na výběr. Jsou gubalkánisti. Je to dobrý. Tak už jsme nasměrovali dál. Já si od toho budu se těšit půjčit trošku benzínu asi z toho kanistru. Mám záda jako nějaký ten, víš co, se pohleju, se nemůžu ani narovnat. Au. Tamhle další to jsou, vej. Zatáčíš to. Dělej. To je jedno, nasyp to tam, vole. To je ty kachní. To je jedno, jestli je to krutá kachna nebo lečo, vole. Budeme žerat z jednoho hrtíčku. Tohle vedle sebe, vole, budeme srát v lese, vole. Drobe. Co to pliká? Za polovačem. Ježišmarja. Dobrý, už to nechal lopatu, to, vole. Nechal to pouchne, vole, už. Dobrý, Bohuši, já bych tě vedl do hlavy a to bych poznal. Ty svině. Jsi kafe? Jo. Já taky. Tak já jdu mořit.
Jinak spalo se mi dobře, protože jsem byl včera tak hotový, že já jsem lehl a asi dobrou chvíli jsem spal. Jako. O půlnoci jsem musel. Ve 4 hodiny jsem se přišíval ven, protože jsem se nebyl schopný vejít do Dravanta. Si tak až máš na brzdu, on vyjede ven, ne? Ale dej tam mezi to něco, ať se to může vrátit, vole, vyskolo. A tak já se to stejný uděláme i na druhé straně, vole, co tam mě zadla, se budu hotový, vole. Nepohybovaly se pístky ve třmenu, takže jsme rozhejbali, dali nový desky, dávám tam kolo, chceme v 8 vyjet. Takže myslím, že to bude v pohodě a že to tak vyjde. Já jsem u kamionu utahoval šroub a mě ten bořek spadl přesně do nárazníku mezi světlo a to v životě nikdo nevytáhne. Kolik tam toho chceš? Kolik tam to je? 4 litry. Vole, nic? Teď nic nevyteklo. O půl šestý mě drbe zbudil, tak jsme šli dělat rovnou brzdy. A vypadá to, že by dneska mohlo být pěkně a chceme dneska dojet do Chorvatska na checkpoint, kde je moře, kde bychom chtěli zůstat. Tak snad všechno bude šlapat tak, jak má šlapat.